V roce 2019 jsme koupili karavan a rok v něm žili proto, aby jsme našli naše místo pro život. To jsme také v roce 2020 našli. A na naší cestě jsme navštěvovali lidi, co žijí tak, jak by jsme sami chtěli žít. V tomto videu vám chceme říct, co si z těchto návštěv pro sebe odnášíme. Cesta karavanem nás zavedla k Šárce. Její pohádková chalupka nás hned okouzlila. Vevnitř to krásně vonilo perníčky a bylinkami. Ze začátku jsme se lidem hodně dívali do zahrad a hledali inspiraci pro tvorbu na našem tenkrát budoucím pozemku. V tomto ohledu byla Šárčina zahrádka jedinečná. Vypadala lehce jako zarostlá džungle, ve které se vyzná jen samotný tvůrce. Když jste ale vstoupili dovnitř, dýchla na vás krásná a kouzelná atmosféra. Ač nemá Šárka žádný kurz permakulturního designu, dokáže intuitivně vytvořit zahradu z duší. Jejím speciálním umem se nechám mile ráda inspirovat teď, když už si vytvářím svoji vlastní zahradu. Moc se mi líbí její přístup k životu, je naladěná tak krásně, že k ní věci přichází sami. Mnohokrát jsme seděli spolu nad hrnkem bylinkového čaje a poslouchali povídání o tom, jaké krásné věci do jejího života přišly. Prostě, když člověk žije v souladu se sebou, tvoří a dělá, co ho baví, v radosti a lásce, pak se vše kolem něj krásně vytváří. Takto sama do jejího života přišla kravička. Nejdřív ji měla půjčenou na hlídání, pak si ji koupila. Díky tomu už nemusí skoro vůbec chodit do obchodu. Dřív tam občas zašla pro mléko a máslo, teď už si ho vyrábí sama. Je to nejvíc soběstačný člověk, kterého znám. Součástí toho je ale i to, že s radostí přijímá všechno, co se jí na zahrádce zrovna urodí. A každý rok je to jiné. Někdy je spousta mrkve a dýní, jindy jí hodně brambor, celeru. Některou zimu je bez jablek, další léto nestíhá sušit a zavařovat ovoce ze zahrádky. Každý rok je hojnost ukrytá v něčem jiném, ale každý rok tam ta hojnost je. Šárka od malička vyrůstá v přírodě, díky tomu je na ní neuvěřitelně napojená. Díky ní i já se postupně učím vnímat, že to, co se děje na jaře, v létě, na podzim, v zimě, v přírodě, se děje i ve mně, v mém těle a v mé duši. Když se teď podívám na spící stromy s opadaným listím a mízou staženou do kořenů, víc chápu to, že i já teď nemám tolik sil a spíš jsem zahloubaná uvnitř sebe. Společně se Šárkou v domečku na Velké Lhotě žije Joška. Ale nebylo tomu vždycky tak. Joška vyrůstal na pasekách a podobně jako Šárka má k hospodářskému způsobu života blízko. Sám o něm mluví jako o své životní cestě duše. Důvod, pro co si sem na tento svět přišel. U Jošky se mnou rezonuje jeho osobní cesta a touha žít v souladu s duší. Aby to neznělo moc ezotericky, mám jednoduše na mysli to, že vychází ze sebe. Dovolí si dělat v životě změny, někdy i razantní, a jde si za tím, co mu jeho vnitřní hlas říká. Předtím, než začal žít na Lhotě se Šárkou, vytvářel hospodářskou usedlost v Růžčce, kterou pojmenoval Potočné. Je to kousek od našeho současného pozemku. Na tomto místě Joška už od začátku, co ho odkoupil, žil. Nečekal na nějaké až, ale rovnou se nastěhoval do původní polorozpadlé chatičky, kde přežil dvě zimy, než dal dohromady s kamarády malý slamáček. Silnou inspirací je pro mě jeho chuť žít na pozemku, bez ohledu na zázemí, které tam bylo. V polorozpadlé chatce nebylo téměř nic. Z toho si pro sebe navíc odnáším i důležitost konat z osobního rozhodnutí. A tak jsem se i já rozhodnul nečekat na nějaké až, ale bydlet na našem pozemku co nejdříve. Samozřejmě s ohledem na naše životní situaci a potřeby. Proto máme domek na kolech. Bylo to v souladu se mnou, s našimi možnostmi a díky tomu můžeme už příští rok na jaro začít v našem prostoru žít a plně tvořit. Inspirativní je pro mě taky Jošková citlivost, vnímavost a vztah ke krajině, k vodě. Je tam několik úrovní poznání, ale to hlavní je pro mě úcta
a naladěnost na prostor, ve kterém se chystám žít. Znamená to pro mě, že si s tím místem povídám, ptám se, co potřebuje a vnívám, co vyzařuje ven. Taky proto jsme ještě před zakoupením našeho pozemku uspořádali geomantické setkání s Honzou Tajbošem, aby jsme pochopili, co naše místo nese za správu a co potřebuje. Další inspirující setkání bylo s Romanem, který asi před 15 lety opustil město a na svém novém pozemku vytvořil doslova ráj na zemi. Po celou dobu našeho pobytu jsme se cítili velmi příjemně. Záření celého místa působí jako balzám a pohlazení. Inspirující je pro nás fakt, že před tolika lety nebylo moc lidí, co by chtěli žít tímto způsobem. Roman odešel i přesto, že mu spoustu lidí říkalo, ať to nedělá. Doslova ho někteří odrazovali. On ale vytrval a postupně na svém pozemku způsobem sobě vlastním vytvořil místo, které léčí. To je náš osobní zážitek, který se zesiluje a prohlubuje pokaždé, co Romana navštívíme. Věříme, že vědomí, se kterým tento prostor Roman vytváří, je součástí onoho příjemného vyzařování. To nás silně inspiruje k tomu takto přistupovat i k našemu pozemku. Velkým přínosem byly pro Romana včely. Při našich setkáních několikrát opakuje, jak mu pomohli se ještě více propojit s jeho místem. Od té doby se na něj začal dívat jinak. Ale nejen na něj, vůbec na celou krajinu a vše živé. Hovoří o větším napojení na cyklus přírody. Líbí se nám také Romanova domácí lékárna a poznání tajů bylin. To jsou všechno důležité esence toho, co bychom v nějaké formě rádi přinesli i do našeho prostoru pro život. Spoléhat se více na dary přírody, rozumět těmto darům a umět je tak jako Roman smysluplně využít nejen pro sebe, ale i ostatní, kteří přicházejí. V dalším videu, které bude pokračováním tohoto, pozdílíme další 3 příběhy lidí a dozvíte se, čím nás inspirovali oni. Pokud vás zaujaly příběhy Šárky, Jošky a Romana, můžete je po zakoupení zhlédnout na našem webu žitlehce.cz.